odboru z náměstě. Tak předáváme slovo a pojďme se nechat unášet plamenem a taky zásahem hasičů. Já děkuji za to. Jo, tohle kolo nebude nic. Já jsem moc blízko tady. Já jsem moc blízko. Pro tuto svoji práci disponují poměrně kvalitní a odpovídající technikou. Od konce loňského roku vlastní automobilovou přípravku na podnětku JAS, kterou předpokládám uvidíme více proti akci. Jo, už budu stříkat přímo na nás. Thank you.